Dneska si společně porovnáme dvoje plavecké brýle. Jedny jsou Speedo Hyper Elite a druhé jsou Arena Cobra Ultra. Pojďme společně zjistit, které se hodí právě pro vás. Začneme s brýlemi Speedo Hyper Elite. Tyto plavecké brýle jsou navržené pro profesionální plavce a vyznačují se svojí hydrodynamikou a pohodlím. Brýle mají velmi nízký profil, což snižuje odpor vody a zajišťuje tak co největší rychlost. Brýle mají zrcadlová sklíčka, což znamená, že vám nejde vidět do očí a zároveň velmi dobře vypadají. Speedo pro tyhle brýle navrhlo speciální 3D těsnění, které pomáhá k lepšímu přilnutí na obličej a zároveň k tomu, aby vám do těch brýlí neteklo. No a na obličeji je to fakt pohodlný. Speedo samo o těchto brýlích tvrdí, že se co nejvíce zaměřují na komfort a pohodlí plavce, ale zároveň i na rychlost a hydrodynamiku, což si myslím, že splnili na jedničku. Další důležitou věcí jsou tyhle snadno nastavitelné silikonové pásky, které i dobře drží na hlavě. Zároveň mají tyto brýle snadno nastavitelné nosánky, takže každý si může vybrat tu velikost, která mu sedí. Speedo dělá několik různých barevných variant tady těchto brýlí. Mně osobně se tady ta zlatá velmi líbí, ale každý si může vybrat tu barvu, která mu nejvíce sedí. Důležité je ale říct, že tyto brýle jsou velmi světlé a skoro vůbec nebrání sluníčku a proto jsou určené spíše pro vnitřní použití na plaveckých bazénech a ne na venkovní vodu. Celkově musím říct, že tyto brýle jsou velmi pohodlné a byl jsem mile překvapený tím, jak velké zorné pole tyto brýle nabízejí. Důležité je ale říct, že mají opravdu nízký profil a některým plavcům nemusí vyhovovat, že ty sklíčka jsou opravdu blízko očím. Nyní se pojďme podívat na Arena Cobra Ultra Swipe. Tyto brýle jsou také navržené pro profesionální plavce. Hned první věc, které si můžete všimnout, jsou tyto stabilizační nožičky, které slouží pro lepší stabilitu na hlavě a zároveň zlepší hydrodynamiku brýlí. Samozřejmě všichni víme, že do brýlí by se nemělo šáhat, ale Arena přišla s novou inovativní technologií, které říká technologie Swipe. A ta právě naopak vybízí k tomu, aby plavec, pokud se mu brýle zamlží, tak si je vlastně palcem vytřel a tímto zamlžení zmizí a aktivuje se znovu ta antifog vrstva. Musím říct, že to v tréninku používám poměrně často a funguje to dobře, takže určitě krok dopředu a fajn vychytávka u tady těch brýlí. Stejně jako u předchozích brýlí můžeme i tady nalézt silikonové pásky, které jsou velmi snadno nastavitelné a dobře drží na hlavě. I Arena se snažila udělat brýle co nejnižší a co nejvíce hydrodynamické, ale oproti těm Speedo brýlím mají trošku vyšší profil, což dává více prostoru pro oči. Arena sice nemá 3D modelované těsnění, ale i tak je to těsnění pohodlné a nikdy jsem neměl problém s tím, že by mi tam teklo. I u těchto brýlí jde snadno vyměnit nosánek. I Arena dělá tyto brýle ve spoustě barevných variant, takže každý plavec si vybere. Tyto brýle, které mám tady, jsou naopak velmi tmavé a dobře brání proti sluníčku a proto se hodí pro vnější použití. Arena samozřejmě dělá i brýle, které jsou určené na vnitřní bazén. Takže jaké jsou hlavní rozdíly? Speedo má nižší profil, Arena má trochu vyšší profil, Arena brýličky mají tady tu stabilizační nožičku a zároveň mají swipe technologii. Naopak Speedo má 3D těsnění, ale oboje brýle jsou velmi dobré a hodí se jak na trénink, tak na závody. Takže záleží spíš, které se vám líbí a které vám vyhovují víc. Na závěr je potřeba říct, že brýle Speedo stojí necelých 1400 a brýle Arena stojí asi 1800. Oboje brýle jsou výborné a myslím si, že každý plavec by s nimi byl spokojený. Takže ať už si vyberete Speedo Hyper Elite anebo Arena Cobra Ultra, tak určitě neuděláte chybu. A pokud by vás o těchto brýlích zajímalo víc, tak určitě mrkněte na náš e-shop, kde jsou všechny jejich specifikace a zároveň se je můžete i objednat. Mockrát děkujeme za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak určitě neváhejte a dejte like. A pokud by vás zajímaly i další plavecké tipy nebo recenze, tak neváhejte a dejte odběr. A my se budeme těšit zase příště. Zatím jsme mohli kučejky. Ahoj.